Ne. Ne, dej to sem. Dej to sem, já to osmíkám, dej to sem. To zpracíš, jo? Dělej. Já nemám žádnou kloupu. Come on, bitch.
Nic, nic ty poděláš! Pojďme, jo, teďka přijem a dáme nevíc. Pojďte, přijem a jdeme, thank you.
jak tam celý den to také hraje. Ty, aby si do toho nemotal. Udávej. První blok, ty vole, dneska. Ty nad ním, vole, pojď. Takže zápas o třetí místo máme v konce, tak uděláme lejny a jdeme na finále. Ale paní, jak jsme si to řekli? Jdeme na finále 39. ročníku o Zlatou Pardubickou Hucu.